tady často nadáváme na politiky a tak dále. Dneska bych vám ukázal, jakou klíčovou roli hrajou média, novináři, hlídací psi demokracie. To ostatně poznáte sami už podle titulku. Zastaví se tady prezident na záchod. Zaskočila policie obsluhu benzinky. Poslouchejte ten nervák, co se všecko dělo, jo? Bylo něco po 10. hodině, když se prodavač z benzínové čerpací stanice na Rokycanské třídě v Plzni dozvěděl, že se u něj zastaví prezident republiky Miloš Zeman. Přijeli policisté a řekli, že se tady za 15 minut zastaví prezident a odskočí si na záchod. Žádné požadavky neměli. Byl jsem překvapený, ale kolena se mi z toho nerozklepala. Měl jsem jen takový zvláštní pocit. První jsem běžel zkontrolovat toaletu, jestli tam není nepořádek. Když jsem se přesvědčil, že je všechno v pořádku, dorazila prezidentská kolona. Řekl Právu asi 25-letý mladík. Vozidlo s Milošem Zemanem zastavilo přímo u dveří prodejny. Nejdříve šla ochranka a potom pan prezident. Slušně pozdravil a zeptal se, kde jsou záchody. Zdržel se tam asi 2 minuty. Psa si rozepnul v autě už. Pak se rozloučil a odešel. Pokračoval pumpař s tím, že jeden z členů prezidentova doprovodu se při odchodu zeptal, jestli se tu smí kouřit. Odkázal jsem je na místo v bezpečné vzdálenosti od stojanů, což respektovali. Vidíte vedle ty propanbutanové bomby. Tam můžete kouřit. Kolona popojela asi 10 metrů, kde si pan prezident venku zapálil. Během prezidentské přepadovky policie čerpací stanici neuzavřela. Děkujeme. Přesto tady ale netankoval jediný řidič. Báli se sem zajet, když viděli tolik policejních aut. Vysvětlil čerpadlář. Zmiňovaná benzinka je první na příjezdu od Prahy. Už v minulosti se stala zastávkou pro zajímavé osobnosti. Byl tu třeba bývalý premiér Mirek Topolánek, nebo zpěváci Karel Gott, či Lucie Bílá, dodala vedoucí pumpy. Děkujeme novináři za kvalitní zprávy. Tak. To by bylo všechno.